Když jsem projížděl Prahou a jel přednášet na TravelCon do Českých Budějovic, tak mi zavolal kamarád Tadeáš, aby zjistil co nejvíce před svou cestou do Íránu. Já hledal nějakou brigádu a on mi ji domluvil v lese uprostřed moravského krasu. Po konferenci v Budějcích jsem proto skočil na vlak a jel přímo do rájce Jestřebí. Po příjezdu jsem zjistil, že brigáda padla. A tak nám Zdeněk pomohl najít jinou. Přijeli jsme do lesního podniku a na otázku, jestli berou brigádníky, šéf řekl, že ano, s nástupem další den. Štěstí mi bylo nakloněno. Zdeněk mi nafutroval domácím bočkem z brambory, půjčil mi montérky a auto s plnou nádrží. Dal jsem si budíka na 5 hodin. 5:30 ráno a dneska na brigádu. To je prostě v prdeli, já jsem neřídil auto strašně dlouho, děcka. A v 6 jsem naběhl do Hokny. První den jsem začal hnojením školky smrčků a pak sázením nových. Pořádně usámo. Pořádně, tady mám kámoče, mi z Iráku mě nacejtili, jo? Makal jsem jak piča. Spocenej, vole, jak vrata odklívat, děti. A je to dobrý, jsem tady zabil, kámo. Den utekl jak voda a já byl na konci totálně hotový. Byl jsem tak unavený, že jsem se doma jenom najedl a šel spát. V noci se probudil, vyčural, dal si druhou večeři a spal dál. První týden jsem každý den pracoval s někým jiným a dělal něco jiného. Obrovsky mě bavilo, jak se učit nové věci, tak poznávat nové lidi a jejich příběhy. Mí noví kolegové záhy pochopili můj smysl pro humor. A díky mému proslulému vaření v prostřenu chtěli, abych jim donesl něco na zub. Já tentokrát zvolil datle s tahinou a v poslední den jsem udělal menší show a přišel ráno na poradu pro změnu v montérkách arabských. Nutno poznamenat, že i přísný šéf měl ten den lepší náladu. Druhý týden přijel na brigádu Péťa, takže jsem měl u sebe zase člověka, jednoho z nejbližších. Ani nevíš, že nás vezou snad, no. Stopli jsme to, jak stáli, jak naskočili. Po práci jsem Zdeňkovi pomáhal na farmě. Krmil zvířata, připravoval farmu na pálení čarodějnic, nebo si hrál s jeho dětmi. Dneska právě si hrajeme na peška. Při sběru dřeva na fatru jsem si v lese dokonce motorovou pilou pořezal i vlastní strom. Stal jsem se prostě součástí jeho rodiny. Baštil jsem farmářské produkty, pil vodu ze studánky. Přátelé, do roka a do dne chci otěhotnět. Koupal se v lomech po okolí. Zdar, děcka, konečně u moře. Českého. Máme tady krásné dcerky, krásnou přírodu. Milujeme ženy. Milujeme ženy. Máme tady... A ty ses nechtěl jít koupat, sorry, kamoš. Myslím, že si dobře zaplaval. Prý je teplo jak canky. Vůbec, má tak 10 stupňů, promiň. A v neposlední řadě dýchal čerstvý vzduch a nasával klid přírody. Vrcholem mého pobytu bylo pálení čarodějnic. Tam jsem měl hned úkolů několik. Pomáhal jsem s propagací události A já vás zdravím tady z farmy u Slouku v rájci Jestřebí. natáčel aftermovie a celkově se staral o to, aby vše proběhlo v pohodě. Nakonec jsem se chopil i role moderátora, což mě obrovsky bavilo a mé pindání do mikrofonu mělo i kladné ohlasy. Následující den nám začal máj. Lásky čas a s ním stavění Majky. Hej, ten žebřík je tady úplně na hovno, poděláme ho.
Bacha. Jo. Třešničkou na dortu bylo, když už bylo po všem a my seděli večer u ohně a chlampali pivo. V tom mě už nebavilo jenom poslouchat Zdeňkovy příběhy o kradení majek a hecnul jsem ho, abychom vyrazili na lov. Jdeme ukrást nějaké jiné vesnici lidem vlajku, teda majku. Oni jsou opravící a majku tady hlídají, že jo? Počkej, nesvít, vole, ať nás nevidíjou, kurva, vole. Hlídají majku, vole. To jenom vyšplháš a uřízneš špičku. Jak někdy vyšplháme a neřízneš úplně špičku, řízneš třeba v půlce, víš? Tady vždycky bývá majka, vole. A to můžeš jako i třeba seknout, jo? Můžeš cokoliv, musíš prostě skácet. Tady vždycky bývá majka, píče, oni nemají. Nemají. Nemají, sedej. Není, jo? Děcka, tady není majka. Vavřinec, to zabili. Našli jsme tady majku, která je opuštěná a my ji teda jdeme asi ukrást. Nemůžu zapnout světla. Děcka, dostaneme přes držku. Já mám strach po dlouhé době. Bojím se. A to jak spadne, bude dál jak prase, ne? To bude, no. A co budem dělat? Tak to já nevím, no. On to chce fakt přesat ten magor. Nej to kam na legální tohle? Nekecej, fakt? Projeli jsme tu vesnic a jednu nehlídanou majku nakonec ukořistili. Ty vole, děcka, to je hodně crazy. Podáme odsud, ty piči, co to bylo? Já měl po dlouhé době pořádný strach. A větší dobrodružství jsem si nakonec mé návštěvy nemohl ani ve snu představit. Babi, jak to praskalo? Slyšel jsi, jak to praskalo? Pavle? Jo. Jo. Děcka, jdeme čoknout další majku. Já jsem byl povsraný. Prdeli, to je blázen. Vše začalo myšlenkou brigády, za kterou jsem přijel. Odjel jsem však obrovsky obohacen a peníze, které jsem si vydělal, jsou to nejmenší, co jsem si sebou odnesl. Na brigádě to nebyla žádná flákačka, protože jsme měli přísného šéfa. Ale přesto všechno jsem si tam připadal více jako na stáži či praxi. Žil jsem v těsné blízkosti lidí a jejich zvířat. Pracoval jsem s nimi na poli, jedl jejich chleba, pil jejich vodu a mluvil jejich jazykem. Poznal jsem neobyčejné příběhy obyčejných lidí. Příběhy o strastech a radostech, o lásce a ublížení, o kráse a ošklivosti. Za 2 týdny mého pobytu mi moravský kras a jeho lidé přirostli k srdci a já jej poznal jako nikdo jiný. Navždy zůstane v mém srdci a budu se tam rád vracet. Připadal jsem si, jako bych cestoval, ať už světem či Českem. Cestování není o tom, kdo byl dále nebo déle, ale kdo má otevřenější srdce. Protože čím je otevřenější, tím víc poznání do něj proudí.